Ochutnáváme Juicy Lucy, to je jedna z našich nejpopulárnějších New England IPA, chránená dvojicích chmelů citra a mozaik, které tam vytvářejí krásnou souhru citrusových a peckovinových vůní. Ve vůni cítíme meruňky, citrusy, tropická, tropické ovoce. Futí příjemné, na, na nejpůl lehčí tělo, ale stále příjemně hutné a znovu krásnou ovocnou chuť, která je překvapivě pitelná i na 15 stupňové pivo. Na vaše zdraví.